dotazy, podněty, připomínky, opakuje 14, jsme jich dostali, rozebereme si je v radě a na každý z nich v řádném termínu odpovíme písemně. A tím pádem se, myslím, dostáváme na závěr a k dnešnímu mohu konstatovat na závěr, dámy a pánové, tímto jsme vyčerpali celý schválený program dnešního jednání zastupitelstva. Prosím předsedu návrhového výboru nebo člena návrhového výboru o celkový počet usnesení. Dnes jsme schválili celkem 7 usnesení. Členové výboru říkají 8, 7. Takže ze 45 členů zastupitelstva bylo v průběhu jednání přítomno 42 členů. 3 byli řádně omluveni. Děkuji vám za účast a konstatuji, že příští zasedání zastupitelstva by se mohlo konat dne 16. listopadu 2016 zde v místě a zasedání zastupitelstva je ukončeno v 22 hodin 22 minut. 27 minut, pardon. Děkuji. Thank you.